A ve studiu ČT24 k dalším tématům. Začnu třeba u dne daňové svobody. Češi letos na stát pracovali 148 dní. Vyplývá to alespoň tedy z výpočtu Liberálního institutu, podle kterého je dnes takzvaný den daňové svobody. Označuje se tak pomyslný okamžik, od kterého jde veškerý příjem na konto občana. Do té doby připadá státu. Loni to přitom bylo o 6 dní dřív. Za zhoršení může hlavně zpomalení hospodářského růstu. Ve studiu ČT24 ředitel Liberálního institutu Martin Pánek. Řediteli, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Tak je to několik dnů horší, jak jste zjistili, kdo nebo co za to může? Tak jak jste správně uvedl, jedním z vlivů je zpomalení hospodářského růstu a tím druhým důvodem je navýšení výdajů v letošním rozpočtu, kde vláda navrhla a sněmovna jí schválila 10% navýšení výdajů, které je tedy větší než ten nárůst toho hospodářského produktu. To jsou dva zásadní tedy faktory, proč musíme na stát pracovat o něco déle. Ano, my to počítáme jako... A jak to ovlivňuje? Jak to ovlivňuje to, že se více vydává ze státního rozpočtu, že se navyšují výdaje státního rozpočtu, tak proč to posunuje den daňové svobody? My to právě počítáme na těch výdajích a ne na těch příjmech. Ty příjmy jsou ty daně, ale stát nakonec bude muset vybrat ty daně i na to, co si platí deficitně. Tedy to, jak výdaje převyšují ty příjmy, tak nakonec nějak nás bude muset zdanit a nějak to bude muset vybrat, takže my to počítáme rovnou z těch výdajů. No, stát se na to půjčí, ale... Ano, nejdřív se na to půjčí, ale pak si bude muset od nás nechat zaplatit peníze na splátku toho dluhu nakonec. Nebude to třeba letos, nebude to příští rok, ale jednou k tomu musí dojít. Čili kdyby nebyly schodkové rozpočty, kdyby nenarůstal státní dluh, tak by se den daňové svobody posouval směrem k začátku roku? Ano, kdybychom měli například ústavní zákon nebo ústavní paragraf o tom, že musí mít každý rok vyrovnaný rozpočet, tak logicky by byl ten den daňové svobody blíže začátku roku o tedy ten poměr, co je ten deficit. Takže kdyby ten letošní rozpočet 2019 byl vyrovnaný, nebyl schodkový, tak den daňové svobody by byl kdy? To vám bohužel nemůžu říct, to jsme nepočítali. Ale bylo by to dřív, než je to teď. Dobrá, srovnejme se s Evropou. Když se rozhlédneme po Evropské unii, tak tam tento poměr pracuji pro stát, pracuji pro sebe, vyznívá jak? Vyznívá pro nás poměrně dobře v tom srovnání. My máme den daňové svobody přibližně měsíc před průměrem eurozóny. Máme ho zhruba na průměru zemí OECD a ze sousedních zemí ho má dříve o 2 dny jenom Slovensko. Den daňové svobody vypočítává i společnost Deloitte. Těm to vyšlo úplně jinak než vám, tam jsme si naopak polepšili. V čem spočívá ten rozdíl? Tam je to ten výpočet z těch příjmů? Ten rozdíl, nebo ten výpočet je úplně jiný? Jedním z rozdílů je, že oni právě počítají ty daňové příjmy, když to my počítáme ty výdaje, ale druhý rozdíl je v tom, že oni to počítají z čistého národního důchodu a my z hrubého domácího produktu. A já tady asi nemám čas moc vysvětlovat, jaký je v tom rozdíl. Ale ten hlavní rozdíl je, že my do toho počítáme i příjmy nerezidentů. To znamená cizinci, co u nás si vydělají nebo co vyprodukují, tak my to do toho počítáme a Deloitte ne. To jsou tedy základní rozdíly ve vašich výpočtech. Co všechno může ještě z hlediska fungování ekonomiky ovlivnit to, kdy den daňové svobody je? Jak to ovlivňuje růst, jak to ovlivňují další faktory? No, my to vlastně počítáme především ze dvou ukazatelů, což jsou ty výdaje státu a veřejných složek a z hrubého domácího produktu. Hrubý domácí produkt je, laicky řečeno, všechno, co my a firmy na území České republiky, nemusí to být rezidenti, vyděláme za ten rok. Nebo vyprodukujeme, nebo vyděláme. Čím vyšší tím je to lepší tady. Ano, když se teď 5 let za sebou ten den daňové svobody blížil začátku roku, tak to znamenalo, že jsme vydělávali rychleji nebo produkovali nové věci rychleji, než je stát stihl utrácet. Letos je ten den daňové svobody o 6 dní později, takže je to naopak. Stát navýšil svoje výdaje více, než okolik my jsme navýšili naši produkci. Váš odhad, jak to bude příští rok, dá se to takto predikovat? Těžko říct, jaký bude růst hospodářského toho hrubého domácího produktu příští rok, protože to nezávisí jenom na nás, ale i na okolních zemích.
Nicméně ministryně financí už se nechala slyšet, že chce navyšovat některé daně anebo zavádět nové daně. Takže tady řekl bych, že reálně hrozí, že ten den daňové svobody se posune zase do června, jako byl vlastně celou dobu od roku 2000, kromě těch posledních 3 let. A to, že se opět počítá se schodkovým státním rozpočtem, tak to situaci zhoršuje. Ano, ten schodek je nepřiměřený tomu, že je možná jeden z posledních roků, kdy česká ekonomika ještě roste a ta vláda ani tahle, ani ta předchozí neudělala žádné strukturální reformy, a pokud dojde někdy k recesi za třeba 2-3 roky, tak bude pozdě se ptát, co jsme udělali za hospodářského růstu. Ředitel Liberálního institutu Martin Pánek, já vám děkuji, že jste přišel do studia ČT24. Já vám děkuji za pozvání a hezký den daňové svobody.